Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 118 se věnuje řešení kvadratických rovnic a nerovnic s absolutní hodnotou. Příklad první. Řešte rovnici x na druhou rovná se 3 minus absolutní hodnota výrazu x minus 3. Tuto rovnici vyřešíme metodou nulových bodů. Výraz v absolutní hodnotě položíme roven nule a dostaneme nulový bod x rovná se 3. Toto číslo nám rozdělí číselnou osu na dva disjunktní intervaly, které zapíšeme do sloupců tabulky, v řádku budeme mít výraz absolutní hodnotou. Z prvního intervalu zvolíme například číslo 0, dosadíme do výrazu v absolutní hodnotě a dostaneme 0 minus 3 je minus 3, což je číslo záporné, absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme opačný výraz k výrazu x minus 3 minus x plus 3. Z druhého intervalu zvolíme například číslo 10. 10 minus 3 je 7, což je číslo kladné. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme stejný výraz. Nyní vyřešíme rovnici v polouzavřeném intervalu minus nekonečno 3. X na druhou rovná se 3 minus, absolutní hodnota výrazu x minus 3 je rovna výrazu minus x plus 3. Neznámou převedeme na levou stranu rovnice, x na druhou minus x rovná se 3 minus 3 je 0. Na levé straně vytkneme z výrazu x a dostaneme x krát závorka x minus 1 se rovná 0. Dostali jsme rovnici v součinovém tvaru. Součin dvou čísel se rovná 0, jestliže aspoň jeden z činitelů je roven 0. To znamená, prvním kořenem této rovnice je číslo 0 a druhým kořenem číslo 1. Rovnici jsme řešili v polouzavřeném intervalu minus nekonečno 3 a protože obě čísla v tomto intervalu leží, má daná rovnice dvě řešení, a to čísla 0 a 1. Nyní vyřešíme rovnici v otevřeném intervalu 3 nekonečno. X na druhou rovná se 3 minus absolutní hodnota výrazu x minus 3 je rovna výrazu x minus 3. X na druhou se rovná 3 minus x plus 3. Všechny členy rovnice převedeme na levou stranu a dostaneme x na druhou plus x minus 3 je minus 6 rovná se 0. Kvadratický trojčlen na levé straně rovnice rozložíme na součin kořenových činitelů x plus 3 krát x minus 2. Řešením této rovnice v součinovém tvaru jsou čísla minus 3 a 2. Rovnici jsme řešili v otevřeném intervalu 3 nekonečno. Čísla minus 3 a 2 v tomto intervalu neleží, proto tato rovnice nemá řešení. Množinou všech kořenů dané rovnice je sjednocení množin kořenů K1 a K2, to znamená, daná rovnice má dva kořeny, a to čísla 0 a 1. Příklad druhý, řešte nerovnici, absolutní hodnota z výrazu x na druhou minus 3x je menší než x. Z výrazu v absolutní hodnotě nejdříve určíme nulové body. Vytkneme x a dostaneme x krát výraz x minus 3 se rovná 0. Prvním nulovým bodem je číslo 0,
Druhým nulovým bodem je číslo 3. Tato čísla nám rozdělí číselnou osu na tři disjunktní intervaly, které zapíšeme do sloupců tabulky. Do řádku napíšeme výraz v absolutní hodnotě. Z prvního intervalu vybereme například číslo minus 10 a dosadíme do absolutní hodnoty výrazu x na druhou minus 3x. Minus 10 na druhou je 100, minus 3 krát minus 10 je 30, to znamená 100 plus 30 je 130, což je číslo kladné. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, to znamená píšeme stejný výraz x na druhou minus 3x. Z druhého intervalu zvolíme například číslo 1. 1 na druhou je 1, minus 3 krát 1 je minus 3, 1 minus 3 je minus 2. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme opačný výraz k výrazu x na druhou minus 3x, což je minus x na druhou plus 3x. Z třetího intervalu zvolíme například číslo 10. 10 na druhou je 100, minus 3 krát 10 je minus 30. 100 minus 30 je 70, což je kladné číslo. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme stejný výraz x na druhou minus 3x. Nyní vyřešíme rovnici v prvním intervalu. Absolutní hodnota výrazu x na druhou minus 3x je rovná výrazu x na druhou minus 3x je menší než x. Neznámou převedeme na levou stranu nerovnice a dostaneme nerovnici x na druhou minus 4x je menší než 0. Vytkneme x a dostaneme x krát výraz x minus 4 je menší než 0. Tuto nerovnici v součinovém tvaru vyřešíme graficky. Nejdříve určíme nulové body, to znamená prvním nulovým bodem je číslo 0 a z výrazu x minus 4 rovná se 0 dostaneme druhý nulový bod a to číslo 4. Načrtneme parabolu, která protne osu x v číslech 0 a 4. Nerovnice má být menší než 0, to znamená, vyhovuje nám část paraboly pod osou x. Této části paraboly odpovídá otevřený interval 0, 4. Danou nerovnici jsme řešili v polouzavřeném intervalu minus nekonečno 0, proto nemá daná nerovnice řešení. Nyní vyřešíme nerovnici v druhém intervalu. Absolutní hodnota výrazu x na druhou minus 3x je rovna výrazu minus x na druhou plus 3x je menší než x. Neznámou převedeme na levou stranu nerovnice a dostaneme minus x na druhou plus 2x je menší než 0. Nerovnici vynásobíme minus jedničkou, x na druhou minus 2x je větší než 0. Na levé straně nerovnice vytkneme výraz x, x krát výraz x minus 2 je větší než 0. Opět nerovnici v součinovém tvaru vyřešíme graficky. Nulovými body jsou čísla 0 a 2. Načrtneme tedy parabolu, která protne osu x v číslech 0 a 2. Nerovnice má být větší než 0, to znamená, vyhovují nám části paraboly nad osou x. Těmto částem odpovídají otevřené intervaly minus nekonečno 0 a 2 nekonečno. Nerovnici jsme řešili v polouzavřeném intervalu 0, 3,
Proto množinou kořenů této nerovnice je polouzavřený interval 2, 3. Nyní vyřešíme nerovnici v otevřeném intervalu 3 nekonečno, protože absolutní hodnota výrazu je kladná, jako v případě prvním. Řešením je tedy otevřený interval 0, 4. Nerovnice však platí v otevřeném intervalu 3 nekonečno, proto je množinou všech kořenů otevřený interval 3, 4. Množinou všech kořenů dané nerovnice je sjednocení množin kořenů k1, k2, k3, to znamená, řešením dané nerovnice je otevřený interval 2, 4. Příklad třetí, řešte nerovnici 2x na druhou plus 15 je menší nebo rovno absolutní hodnotě výrazu x na druhou plus 6x plus 10. Nejdříve určíme nulové body z výrazu v absolutní hodnotě, to znamená x na druhou plus 6x plus 10 se rovná 0. Tuto rovnici vyřešíme pomocí diskriminantu. Diskriminant se rovná b na druhou minus 4ac. B na druhou je 6 na druhou minus 4 krát 1 krát 10 se rovná 6 na druhou je 36 minus 4 krát 10 je 40. 36 minus 40 je minus 4. Diskriminant je záporný, to znamená, že nemáme žádný nulový bod. Z množiny reálných čísel vybereme například číslo 0 a dosadíme. 0 na druhou je 0 plus 6 krát 0 je 0 plus 10 je 10. 10 je číslo kladné, absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme stejný výraz, x na druhou plus 6x plus 10. Nyní se vrátíme k nerovnici, 2x na druhou plus 15 je menší nebo rovno, absolutní hodnota daného výrazu je rovna výrazu x na druhou plus 6x plus 10. Výrazy převedeme na levou stranu nerovnice. 2x na druhou minus x na druhou je x na druhou. Minus 6x, 15 minus 10 je 5, je menší nebo rovno 0. Kvadratický trojčlen na levé straně rovnice rozložíme na součin kořenových činitelů x minus 1 krát x minus 5. Nerovnici v součinovém tvaru opět vyřešíme graficky. Prvním nulovým bodem je číslo 1, druhým nulovým bodem je číslo 5. Načrtneme parabolu, která protíná osu x v číslech 1, 5. Nerovnice má být menší nebo rovná 0, to znamená, vyhovuje nám část paraboly pod osou x, které odpovídá uzavřený interval 1, 5. Řešením dané nerovnice je tedy uzavřený interval 1, 5.